nejhorší je, že už bylo 4 kolo. Máš ho nějak. No, ty máš dobrý pan Topla, to šla páni akorát. To je fakt. Ale Verče, můžu jít, můžu kam se vlast. No, to je jasně, jděte. Vy tam dali všechny, co jste koupili. No, pět jsem jí nechala. Já jí měla 9, a jíčka jí měla kolik, těžitko. Jo. Tady jsi měla dojít měsíce. Ty jsi nedělal věnec, tak jsem dělala. Tato, lídej, konec, ne. Zapadla mi to konec, aby to zapadlo do mě. Já musím se nic tam v jedné straně. Je, hop. Ej, hop, ten Milan jak na kánoji. Co bychom měli jít pryč asi, ne? My jako trošku. My? Oni nemůžu nějakou stíru vzdávat. Ty vole, tak já jdu fakt pryč teda. Pavle, vy musíte právě jít chud nahoru. Musíte zvedat doma jít takhle. Začne hnadávat. Ne takhle, vy to zvedáte. Já na zemci, vole. To jsme tam fakt zvedli sami, ty vole. Kdyby nás neměli pájo, tak to nikdy neměli. Ty jsme dělali hovno. Pozor! Ale podrží, ale podrží. Na druhou stranu, kluci! Dej tam kapku. Chromná. Ty ho nejší, ale. Oro, dejte si už někdo. Tak jeden koukejte. Ty je doma. Palici, je tady palice? Tam Milane, jdeme na hru. Tak, dobrý. Tady jdeš, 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 bacha. Slejte pryč. Ještě jdeš silnej. Láďo, silnej. Ale bude. Ty nech nemusí nahoru. A palici doneste. Na ní zapomněl. A pro ní skočí, když to první bude držet. Michale, vyhoď to nás, tady máš to skočit. Pati. A to už vlečí má to dole. Kdybych držet místo Milana, Milan jde po pánu plný jde. Já jsem tam pár dní, Milane. Máš? Má dosti po palice. No, vidíš. Já budu asi Milan hodně zaskovaná. Na baráky. Dobré. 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 Tak jí jako ty. Já ty. Co to bude? Není takhle i vod, není dolů. Podle bohu, podle tečky, Petr to vidí, podle sloupku, jak je podle sloupku? Podle sloupku je rovně. No, je to dobrý. Podle sloupku, tady nevidím, je to rovný. Tady ta paliče.
brýle. No je Peťa i tam škube. Kabelem. Bude Peťa tady? Betty, Bettina, tady Betty. Bettino, ahoj. Váňa, jo? No. No to jí tam vyndávali, ne? Měla zásek, měla. Hele. Ale jak už ty podjede.